Máme zde pokračování úkolu, který jsme rozpracovali v minulé hodině. Tam jsme si naprogramovali, že žralok se pohybuje směrem nahoru a dolů a rybka plave zprava směrem doleva. V dnešní hodině přidáme, že ta rybka se nám odrazí i od toho žraloka, nebo odrazí, jakmile narazí do žraloka, objeví se vpravo a bude se nám objevat v různých hloubkách. Takže otevřte si Scratch, ve prázdný projekt nebo projekt z minulé. My ho máme z lekce 43 a zkusíme naprogramovat tady tuto situaci. Takže dívejte se, ta rybka v okamžiku, kdy narazí do okraje, se odráží, ale už je v jiné hloubce, a v okamžiku, kdy narazí do žraloka, teď si všimněte, tak se také odráží. Takže jenom k tomu, co budeme potřebovat. Tady já už jsem vyznačil, rozsah, v jakém ta rybka se může pohybovat, ten my budeme generovat. My víme, že rozsah souřadnice Y je od minus 180 po 180. Takže my se domluvíme, že dáme třeba od minus 160 po 160. Bude to náhodné číslo. No a musíme tam k tomu, co již máme, dotýkáš se okraje, přidat ještě dotýkáš se žraloka. Tak pojďte, zkusíme to doplnit. Já zde mám ten projekt z minulé, jenom ukážu, jak funguje. To znamená, rybka plave zprava doleva a žralok se pohybuje nahoru dolů. V okamžiku, kdy narazí rybka do žraloka, nic se neděje. A rybka plave pořád ve stejné hloubce. Takže mám jinou barvu rybky, než v tom videu. Stačí do kostýmu a změnit rybku tady na tuto. Jo? tak já ji teda změním. Tak, co mi zde doplníme? Tak řekli jsme, že chceme, aby ta rybka se vždy, když narazí do okraje, tak aby se objevila příště v jiné výšce. To znamená, máme tu část máme zde, toto je ta část. Takže když dotkneš se okraje, to je tato situace, tak potom nastav x na 219, na x na 219 je tady. Tak, a my nebudeme chtít nastavit jenom x, ale budeme chtít také nastavit y. Takže nastav y si najdeme. Nastav Y. Tak a na jakou hodnotu budeme nastavovat Y? No to Y jsme řekli, že bude náhodné číslo. Takže v operátorech si najdu náhodné číslo. Tak a v jakém rozsahu? No řekli jsme od minus 160 do 160. Tak a toto přidáme teď tady sem. Já to vrátím tak, jak to bylo. Takže jenom popíši na začátku. Rybka změní velikost, aby byla takto malá, jinak ona je podívejte, jak je veliká. Nastavíme směr doleva, podívejte se kostý má nastavený doprava, ale nám je otočená doleva. Takže otočíme ji doleva. A nastavíme to otáčení pravo, aby nebyla vzhůru nohama. Tak a teď stále dokola pro tu rybku opakujeme, ať jde opět kroků dopředu a zjistí, jestli se nedotýká toho okraje, jestli ne tak jde znovu opět, znovu opět a tak dále. Až se dostane sem a dotkne se okraje, tak se x nastaví na 219, to je tady, a teď už nově y na nějakou náhodnou pozici. Tak vyzkoušíme, jestli to funguje, jo? tak já je rozhodím, podívejte se, a spustím vlaječku, tak a teď se podívejte, že opravdu ta rybka se nám objevuje v různých hloubkách. Tak a teď ještě musíme přidat, že podívejte se, když já přijedu sem a ona se mě dotkne žraloka, tak se nic neděje. Takže já ještě teď musím přidat, že když narazí do žraloka, tak se taky hned vrátí. Je to z toho důvodu, že příště, až budeme chtít, aby nám ji sežral ten žralok, tak když ji sežere, tak další rybka už se musí objevit někde tady. Takže co teď přidáme? No, přidáme jenom podobnou část, kterou už zde máme, tady tuto část. Dotýkáš se okraje. Tak mi přidáme, já to teď skopíruji. Tak, a bude to co? Když se dotýkáš okraje, skoč doprava x a y náhodný. Když se dotkneš žraloka, to je, takže když se dotkneš žraloka, tak to stejný. Skoč sem a zase pak nastav y libovolný. Takže pouze jsem skopíroval to, co jsme zde již měli pro dotek okraje a dal jsem to pro žraloka. Tak, a můžeme zkusit, jak to bude vypadat. Takže dívejte se. Tak Rybka opravdu jede zprava doleva, a když se dotkne okraje, tak se vrací. Když se dotkne žraloka, tak vidíte, se taky vrátila, jo? Vidíte, že se vrací zpátky. Takže to by byla ta část, kterou jsme v, te, v tomto úkolu chtěli provést. Takže můžeme se přepnout, můžeme se podívat na scénář, který zde máme. To znamená, po kliknutí na vlečku žralok nastaví se jeho velikost a umístění, kde se objeví. Když pro žraloka stisknu šipku nahoru, jeho y souřadnice se zvětší o 20, takže jde nahoru. Pokud šipku dolů, jde dolů o minus 20. No a rybka na začátku má nastavený směr doleva, velikost 30 a pořád do kolečka opakujeme. Běž dopředu a zjistí, si se z od kraje nebo Žraloka. Pokud ano, tak skoč doprava, nastav xovou souřadnici na 219 a yovou na náhodné číslo. No, co příště? Příště necháme tu rybku tím žralokem sežrat. Ale ještě než se k tomu dostaneme, nezapomeňte, tady máte odkaz na další videa do informatiky, ale také do matematiky a do fyziky, anebo si dejte přímo odebírat kanál a už vám žádné video neuteče. Takže příště se na vás těším znovu. Naschledanou.